Teď vám povíme o duplexu, který je zaměřen na ne tak české publikum, jako spíš na cizince. Ale samozřejmě chodí i Češi. Samozřejmě chodí i Češi, ale je to spíš na cizince a to je právě zajímavé v tom smyslu, že tam každá party je opravdu plná, jelikož ten turistický ruch v Praze je obrovský, to všichni víme. A i co se týče toho duplexu, tak on má co nabídnout, jelikož je v samém srdci centru Prahy, je to na Václavském náměstí, je to nahoře úplně ve skleněné kopuli, kde ve své podstatě jde vidět na celou Prahu. Máme v duplexu každý pátek, už je to opravdu dlouho, přes 4 roky, ale dřív to nebylo každý pátek, my jsme hrávali. Hele Petře, pamatuješ tu dobu, kdy jsme tam jezdili zadarmo do duplexu hrávat? No je fakt, že než jsme se dostali na ty peníze, co máme teď, asi těch pájem. To neříkej. Tak jsme fakt jezdili zadarmo. Děkujeme. Krásně. My momentálně totiž jsme v naší oblíbeně Dautan Cafe kavárně, která je na újezdu, to vlastní náš kamarád Pavel Staněk. Duplexu pro Čechy jsou možnosti, ať nezapomeneme, je tam veliká možnost. Ať si nemyslíte, že v duplexu je to jenom pro cizince, že je to tam drahé. Není tomu pravda, v současnosti duplex vydává duplex VIP karty, kdybyste kdokoliv chtěl tuhle VIP kartu, může říct mě nebo Pítovi, my vám tu kartu napíšeme. Napíšete nám na stránky, naše stránky znáte, napíšete nám vaše údaje, chce to jméno, příjmení, telefon, e-mail. A dostanete tuhle kartu a na tu kartu je vstup zdarma do klubu Duplex a na baru je 30 až 40% sleva při placení. DJ Pete a Tommy Rogers in the mix. Well, you can say what you like. Keep on talking all night. You got some growing to do. Before I come running to you. It's like I already said. You're not getting me yet. You got a lesson to learn. Ooh, you better stop before you crash and you burn. And I'm justifying things. Don't know about what I do.
musíme se zmínit, pochválit Duplex, protože jako jediný v České republice spadá do sdružení World's Finest Club, což je sdružení nejlepších 40 klubů na celém světě. A Duplex má tohle privilegium, že do tohohle sdružení zapadá, což je samozřejmě obrovské plus, protože po celém světě lidi ví, co Duplex znamená. A dokonce spadá i do sdružení VIP Trend, což je něco podobného, ale nemá to zase tak obrovskou váhu, jak ten World's Finest Club, takže tohle je taky obrovské plus klubu Duplex. A shodou okolností v současnosti jsou spuštěné nové stránky www.duplex.cz. Na nich se můžete zaregistrovat jak na ty nové karty, tak do mailing systému, že vám budou chodit programy a akce, které se tam pořádají. Takže www.duplex.cz.